to vidím. Co to je tohle? To je nějaká kupele. Káš? Sovo, je to hovno? Je to hovno tohle sovo? Ukáž? Já to zkusím ale kraštrovat. No ne, mám tu knížku, počkej. Kde to máme, kde to máme? A, B, C, D, D, A, hovno! Tak, počkej, tak, zkusíme to zapálit. Tak. Hoří! Hovno je to! Hurá, hurá, hovno, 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 hurá, hovno je to, hovno, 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 jdu si pro hovna si jdu, pro hovna, na, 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 na. Tak, to by stačilo. Tak, no, ještě to řeknu zajícovi. Tak, tak. Zajíc, zajíc, čávej, tady mám hovna. Tam jsou též. Jestli chceš, tak si mám tak, jo? Ahoj, čau. To víš, že ti vezmu hovna, to víš, že jo, to se hodí, hele. Lehk. Tak. Není to Ježek? Ježek, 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 čau. Hej, tam jsou hovna, jestli chceš, vem si též, jo, čau. Tak, dobré, dobré stačit, dobré stačit, tak. Co to má být jako, co to je jako, je to snad žerou, ne? Je to normální tohle? Hovna, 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 jdem si všichni pro hovna.